Vítejte u nového dílu TOP 10. Zapněte si zvoneček a o novém videu se příště dozvíte i hned. Zendaya. Půvabná vegetariánka Zendaya Murray Stormer Coleman má kořeny v Africe a Německu. Když se na konkurzu ucházela o roli ve filmu o Spider-Manovi, vlastně o tom ani nevěděla. Schválně jí to nebylo sděleno a ona předpokládala, že je to konkurs na jakousi komedii ze střední školy. Je to velmi temperamentní osobnost, ovšem nevždy tomu tak bylo. Když byla malá, byla velmi stydlivá. Mezi ostatními dětmi jen mlčela a byla naprosto sticha. Její matka později přiznala, že Zendayu nechali opakovat mateřskou školku, aby tak nějak společensky dohnala své vrstevníky. Ještě než navázala spolupráci s Disney Channel, tak 12-letá Zendaya účinkovala se Selenou Gomez, pouze ale jako součást taneční skupiny, která vystupovala v pozadí. Zendaya uvedla, že její jméno v šonštině znamená poděkovat. Mimochodem, šonština je úředním jazykem v Zimbabwe. Když se v jednom z rozhovorů Zendaya ptali, jak odpočívá, sdělila, že projíždí dokola své oblíbené filmy o Harry Potterovi. Když to jde, prý se aspoň jednou denně na kousek filmu podívá. A všem k tomu říká, nechoďte do mého domu, pokud se na to nechcete koukat, protože to tu běží pořád a poběží nadále. Pokud by nebyla herečkou, byla by učitelkou. Zřejmě za to můžou i její rodiče, kteří se ve školství také pohybovali. Její nejoblíbenější zpěvák je Michael Jackson. Nejoblíbenějším současným hercem je pak Channing Tatum, na kterém obdivuje jeho všestrannost. Zendaya oslavila své 20. narozeniny kampaní za získání 50 000 dolarů na podporu iniciativy Convoys Empowerment Initiative. Tato nezisková organizace učí ženy, speciálně v rozvojových zemích, jak vydělávat a šetřit peníze. Její přátelé ji oslovují Dayo, anebo Big Head, v překladu Velká hlavo. Rodiče ji zase oslovují jejím druhým jménem Mario. Doufáme, že se vám video líbilo a děkujeme za podporu. Připravili jsme pro vás nový Instagram a budeme moc rádi, když nás navštívíte i tam.